Po své emigraci nejprve do Velké Británie a odtud později do Kanady v roce 1988 vystudoval univerzitu ve Vancouveru. Jeho nejznámější role je Štěpán v hexalogii Dušana Kleina o básnících. Zahrál si hlavní roli i v dalším Kleinově filmu Andělské oči. Díky Dušanu Kleinovi se také počátkem 20. století vrátil zpět do Česka a věnuje se své původní herecké profesi. V současné době je členem činohry Národního divadla v Praze. V roce 2010 účinkoval ve 4. ročníku taneční televizní soutěže Stardance, když hvězdy tančí vysílané živě v České televizi. Tuto soutěž vyhrál společně s tanečnicí Alicí Stodůlkovou. Jakožto Žid slaví nejenom Chanuku, ale i Vánoce, protože jeho manželka, ilustrátorka knih Bonnie Glover, židovka není.